Je zima, máme před Vánoci a protože v centru přívěsů Mělník vymýšlíme neustále nové věci, tak jsme si pro naše zákazníky připravili novinku pro letošní zimu, nebo respektive pro celý rok, ale pro letošní zimu je to aktuální novinka, což je potah na přívěs, který vám bude sloužit za každého počasí. Za deště, za jinovatky, při sněhu a tak dále. Je to velice unikátní záležitost, kdy se jedná o potah, který je velice lehký, je z prodyšného materiálu a všechno bych vám ráda o něm řekla. Přívěs je ukryt do tohoto potahu, kdy jeho manipulace nebo namdání, sundání je velice snadné. Hmotnost potahu je řádově 7 kg a ve dvou osobách jste schopni potah nainstalovat na přívěs a případně ho z přívěsu opět sundat. Jak vidíte, v rozích potahu jsou takové výstuže v materiálu, který je velice pevný a máte možnost velice lehce potah svléknout a případně kamkoliv uložit. Doporučujeme tento potah využívat nejenom v zimním období, ale samozřejmě i v létě, kdy pro přívěs je nejhorší UV záření, sluneční paprsky šisují barvy na celulaminátových přívěsech, povětrnostní vlivy poškozují samozřejmě v průběhu mnoha let i folie na přívěsech a proto je tady novinka od firmy GAPA, což je vlastně německý výrobce plachet pro přívěsy. Kolegové nám nyní předvedou instalaci potahu zpátky, kdy tota instalace je samozřejmě nejlepší ve dvou osobách. Chytneme, přetáhneme přes vrch a jak vidíte, skutečně to použití je celoročně možné. Tyto potahy nejenže nepodléhají povětrnostním vlivům, myslím tím v přívěsu se nedostane sníh, nedostane se k němu vlhkost, ale v podstatě tento produkt nebo tento materiál, ze kterých je potah vyroben, je i velice prodyšný, to znamená i při dlouhodobém posazení potahu na přívěs neustále má přívěs šanci dýchat, to znamená nebude podléhat plísním a podobně. Potahy se nabízí ve 4 barevných provedeních, je to šedá, červená, modrá a zelená, z čehož tady ta šedá varianta, kterou zde vidíte, je v podstatě nejméně ekonomicky náročná. Když už jsme u té ekonomické stránky věci, tak hodnota potahu je řádově od 6700 korun plus DPH. S tím, že barevné varianty jsou řádově potom asi o 500 korun dražší. Teď jste viděli, na instalování potahu na přívěs je velice rychlé. Přístupnost do přívěsu je zaručena díky velice silným a kvalitním zipům. To znamená, můžete vstoupit ke koni, pokud potřebujete a používáte přívěs i co by skladovací prostor pro různé koňské záležitosti. Můžete do potahu nebo respektive do přívěsu vstoupit i zadní částí. Pokud odděláme tyto gumicuky, tak vlastně jsme schopni použít i nástupní rampu. To znamená v případě trénování koně do přívěsu, v případě toho, že ten přívěs slouží i jako skladovací úložný prostor, tak je opět možno se do toho přívěsu lehce dostat kdykoliv. A další zajímavostí je, že pokud se jedná o potah na přívěsy, jsou tři velikosti, S, L a XL, tak vždycky máte zde zaručenou i přístupnost do sedlovny, což je zase z hlediska využití sedlovny jako skladovacího prostoru velice důležité. Toto je teda přívěs bez sedlovny, ale každopádně toto je možno. Co se týče
Další novinky, kterou máme, a je to záležitost, kterou klienti také rádi využijí, je potah na samotné tažné zařízení, které samozřejmě opět působí, na ně opět působí povětrnostní vlivy, hlavně voda, která se dostává do nájezdové brzdy, určitě nedělá mechanismu, jako je nájezdová brzda, dobře, proto se nabízí zde i velice jednoduchý potah na celé to brzdné zařízení plus opěrné kolečko, opět manipulace velice jednoduchá, cena tohoto potahu na nájezdovou brzdu je řádově 790 Kč plus DPH. Kolega opět ukáže instalaci potahu na tažné zařízení, jak vidíte, je všechno otázkou několika vteřin, kdy opět nasadíte zpět a máte jistotu, že při větru, sněhu, dešti bude váš přívěs, což je samozřejmě investice, kterou jste do přívěsu vložili, na velice dlouhou dobu uchráněná. Tyto potahy máme v podstatě i skladem, jsme schopni vám je poslat během několika dnů v takovémhle krásném balení, kdy potah je takto složen do krabice a jsme schopni vám ho zásilkovou službou PPL dopravit až přímo domů, stejně tak jako potah na nájezdovou brzdu. Pokud si budete tento například vánoční dárek přát, volejte nebo pište na www.centrumpřívěsu.cz.